Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším videem a dalším dílem z Erie Kingdom 2 Crowns. Máme tady nějaký peníze, hoši? Máme drahokamu, že bych si mohl udělat nový korunovační klenoty, ale... Ale jako... Ať sem. Je tady ještě někdo? Není. No počkej, vy jste mi ho vystrašili, blbouni. Pojďte, oba. Tady budeme muset nalákat tyhle jeleny. Aby za náma přišli. Protože to je snad jeden z mála asi způsobů. Jak si vyděláme nějaký peníze. Ale neber mi ty prachy, že tady vypadnou přímo přede mnou. OK, hoši, jděte. No proto, hele, jak se mu nechtělo. Malej. Takže, tady máme bábu. Ta bába je mimochodem, já nevím, jestli jsem to říkal už minule, to je farmářka. Ta vylepšuje farmu na stáje, na uskladnění tady těch našich koníků a všeho možného. Takže bohužel pro nás v současné situaci absolutně k ničemu. My bychom potřebovali mlynáře třeba. Já jsem právě myslel, že ty hermiti budou mít, že budou jako reskinovaný a oni nejsou, jenom ona je. Proč tady chtěl vzít? Jde to sem. Jo, výborně. No, budeme muset někde utratit ty drahokamy teda. Ne, se pokusím někde utratit. Někde se pokusím utratit, protože... Tolik jich nemůžeme mít v našem měšci. Pak bychom nemohli dávat peníze do toho. A počkáme na útok, uvidíme zdali se tady někdo objeví. Já budu potřebovat naverbovat lučišníky. Tak. Protože jich máme málo. Těch, který můžou lovit. No, tři na každé straně, to docela ujde. Hoši, ale... Počkej, palte... Palte na ně, ne na tu naši zeď. No proto, to bylo těsné. Budu muset upgradeovat zdi. Ještě tohle budeme upgradeovat. Olala, tady to projeli. Tady jsme prohráli. Tak to je neuvěřitelné, tady to zbourali. Útok byl silnější, než jsem očekával. Pojď to dostavit rychle. Tak. A já se jdu podívat třeba doprava. Teď už si zase nepamatuju, kde co bylo. Pojďme se podívat doprava, jestli tam bude moct něco někomu zaplatit. No našli jsme tady koníka tohohle jednoho, tomu jsem dal drahokam, ale kupovat ho nebudu. Protože mě teďka strašně vyhovuje. Mě teďka strašně vyhovuje tenhle, který ho máme, ten jelen. Ale aspoň jednoho drahokamu jsme se zbavili. Mimochodem dva portály, tady mezi tím a pak jeden na molu. Jsem naverboval cestou tam jednoho, cestou zpátky druhýho, no uvidíme, jak se jim podaří odsud dostat, snad ano. No na druhou stranu už jsme se nedostali, tam už jsme to nestíhali. Trošku zlata máme, ale rozhodně to není na upgrade asi, co? No to ne, to kolik to je 12 zlatáků, to tam rozhodně nevyštracháme v tom měšci. Budeme muset, hele, jeden to došel, super, došel to i druhý. Nebo o něj přijdeme. Vypadá to, že ne. Tohle chci komplet vykácet všechno. To musíme vykácet. A... Jo, už jdou, připravte se. Možná došli dva a tohle byl ten druhý. Co jsme viděli? Možná došel jenom jeden, těžko říct. Pal, výborně. S těma maskama oni jsou odolnější, než bývali v těch předchozích dílech, protože dřív stačilo
No to je úplně nějaká super maska tohle. Dřív stačil jeden zásah do borce s maskou a maska mu spadla a pak jeden zásah, aby zemřel, že jo. No hurá, tak. Jo. My jdeme kácet. My jdeme vykácet tohle, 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 i tohle. Dole si necháme, aby tady zůstal ten tábor. Tak, pojďme rychle doleva. Se podívat. Zdali tady nebude něco, kde bychom mohli utratit naše drahokamy? Tady ne. Jo, tady je ten oř válečný, tady to utratíme rozhodně teda, ho vyvoláme. Já nevím, jestli je lepší, nebo jako v čem, určitě bude obrněný, určitě něco jako vydrží, že jo, ale jako, co jiného nabízí takový válečný oř, nějakou specifikaci by to chtělo, nějakou brožuru. Jak když v autosalonu kupujete koně, teda auto, Když kupovali koně, byl to koňosalon? Ne, to byl asi normální stáj. Tak, nějaké drahokamy jsme utratili, to je super. Je tam někdo vůbec? Jo, vypadá to, že tam někdo byl. Někdo si tam vylezl z chajdy. Hele, pekař! Pekař! Upeč třeba chleba! Postav třeba mlejn. Tam už nic není. Jdeme. Ty vole, jestli mi ho teďka seberou zase. Jestli mi ho teďka zase seberou, tak já se budu teda rozčilovat, ale... Pojďme rychle, než se proberou portály. Výborně, tenhle se neprobral. To je super. Aspoň něco. Počkej, tady se napapáme, využijeme příležitosti. Jo, tenhle se probral. Ne, rychle pryč. Teď nemůžu přijít, ne v další sérii. To už ne. To už bych nerozdejchal. Počkej, hele, vás naverbujeme. Přilákáme do našich řad. Hele, co mi tady okusuješ tu loď? My v tom ještě poplujeme, ty. Pojď na guláš. Tak. Ty bys to mohl stihnout ještě. Uli, tady to vykácel, ty budeš mít peněz. Ty máš, no, moc nemáš. Kde jsou zbylý peníze? To by mě teda opravdu zajímalo. Tady nacvičuje střelbu na zeď, nebo jako co? Nebo jako co? Tak, výborně, to máme teda dětka, jak se ho zbavíme, aby si se sedl, nevím. Dobrá. Teďka nic už stavit nebudeme, protože by to nestíhali hoši, stavařský. Počkáme a uvidíme dál. Chci upgradeovat na ten mlýn. Hlavní budovu upgradeujeme zítra, pak se posuneme vpravo. Jo, to by šlo. Máme hodně lidí tady, 6 lidí nezaměstnaných. Paráda, si můžeme otevřít personální agenturu teda, možná, s tímhle. Tak co, kde je útok? Jdeme, šup, nemáme čas. Demoni, zautočte. Tak. Palte! Už sem furt chodí ten s tou červenou maskou. Easy. Co tady? Easy. Nice. Tak, pojďte upgradeovat. Bylo drahé. To bylo pěkně drahé, to jsme se prohnuli teda. Tak, kamenné zdi můžeme, že jo, od minula, jasné. Pojďme vykácet tohle ještě, teda než začneme znova. Náš hlavní cíl bude... Co? Bude postavit tu pekárnu, to chci vidět, jak to vypadá, jak to funguje a co to dělá. A co to dělá, bych teoreticky věděl, přilákává to lidi, ne? Mám takový pocit, ale jak to funguje a tak dále. Potřebujeme stavaře nějakého novýho, nebo nepotřebujeme?
Tady bude lovných... lovné země více než dost asi. A nebude potřeba tak tady něco rozšířovat možná. Uvidíme. Rozšířovat bude potřeba zde. Takže to pojďme rychle postavit. Uděláme i věž, aby se neřeklo. Tak. Stavaře máme tři, myslím, že. Od minulého serveru, co jsme si vzali sebou. No a taky budeme chtít jít, že jo, doprava, protože zautočíme na ty portály, možná na tomhle ostrůvku už, co? Co je na to? Já si myslím, že jo. No tady můžeme postavit další zeď. Jo. Tady můžeme postavit farmáře, ale farmy jsou tady takové... Tohle nemůžeme zatím. Musíme šetřit, no. Teď musíme našetřit na... Musíme našetřit... Na novou budovu hlavní. Lidí máme dost, takže to teďka asi nepotřebujeme úplně. Bude chtít. Dáš nám prachy? Úroky? Ti to vzali, anebo jsi to vzal ty? Ti to vzali, to víš, že ti to vzali. Bankéři, ty jsi taky slepej, hele. Bůh ví, jak mi děláš daně normálně. To nechci vidět. Mně přijde berňák a sebere mi pak zámek. Nebo hrad, nebo co to máme. A tohle bychom měli taky vykácet, pak ať můžou chodit sem, lovit. Tady je lovných půd a zemí a všeho. Ale farma nikde. Farmy jsou tady strašně daleko, mi přijde. Jestli jako změnili styl hraní. Jestli si teda hraje jinak teďka jakoby s farmama. No, přijde, že fungují furt stejně, jo? Že prostě... Když máte obyčejnou farmu, tak ty lidičky musí chodit každý den. No každý večer chodí zpátky sem. Když ji máte upgradeovanou, tak tam zůstávají. Dobrá. Tak my si počkáme asi. Hlavní budova upgradeována. Máme kamenné zdi, máme věže, máme toho Habakuk a jsme chudí. Ale nevadí. Máme věže, máme zdi a máme toho Habakuk. Ale jsme chudí. Lovte, zapte to tady všechno, vystřílejte to. Chci peníze. Máme potřeba lučišníky. Máme potřeba hodně peněz na upgrade teda té věže, aby z toho byl ten mlýn nebo ta pekárna nebo co to je. To si já z věže mám takový pocit, že jo. No. Takže... No vlastně nebudeme, protože z té věže ty lučišníci pak zase odpadnou. Budeme potřebovat strašně moc peněz. Pojďme vykácet teda napravo ty věci. To se bude hodit tady. Joj, my nemáme peníze na poslední bambus tady. Ach jo. Tady nic není, no. Tady nemají co lovit úplně. Ajajaj, hrozné. Dejte mi peníze všichni. No, výborně. To je lepší. Tady to máte docela dost na lovení. Hele, běžte lovit, co tam koukáte na ty ostatní, jak stavěj. Klasická stavba. Jeden dělá, pět jich kouká. Takže, no, já to ale nebudu upgradeovat teďka, protože my na to nemáme prašule. To je ten problém zásadní, víte? Bychom si akorát zbytečně vzali lučišníky, kteří by mohli pracovat. A dali je do věží a nemohli je dál upgradeovat. To je hrozný. Tak, běžte to tady rychle opravit. Možná nějakýho stavaře bychom potřebovali. Čtvrtýho. To by chtělo. Ale teď se mi za to nechce utrácet. Takže budeme muset šetřit penízky. Tak, teď teoreticky pokud máme dost zlata, tak bychom mohli... Měli být schopni tohle upgradeovat. A díky tomu, že tam máme tady panduláka, hermita, tak by se z toho měla stát pekárna. Vypadá to, že se z toho stává něco jiného než i věž a sesedl. Hermit, pekař. Pekařka, bubují kdo. A jú, OK. Dobrá.
To je nové? Hele, počkej, tam je nějaká... Aha, ale my nemáme za to. Mám? No, to víš jo. Hej, jeden zloťák nám chybí. To jsem si mohl myslet. Hele, bankéři. No. Tak nic. Ok, to si taky vezmu. Dobrý, díky, dej to sem. A... Teď by nám to mělo stačit. Co to udělá? Co to dělá? Raz, dva, tři, čtyři, bum. Hele, chleba. Velké chleba. Ok. A... To znamená... Co? To přilákává ty nezaměstnané? Či jak? Ham. Jich máme teda hodně, my potřebujeme teďka zase trošku... Hele, jak jde? A jenom jako jednoho? Za 4 zlatáky? To je Brutus. Ham. Počkej, to se jenom jako nažere? A čau? A ještě mu musím jako zaplatit? OK. To je drahé. Ale asi řekněme... Prostě v nějakých fázích hry, kdy máte moc peněz a nevíte, co s nima a nemáte přístup k lidem, protože ano, v některých fázích hry prostě asi nemáte úplně ideální přístup k lidem, nebo ho nemáte skoro vůbec, nebo musíte ty tábory zrušit, abyste se mohli rozšířit nějak, tak se to hodí, no. 5 zlatáků v podstatě za jednoho. Budíš. Ale to ještě nepočítám ani tu investici do toho. Drahá sranda. OK. Tak. Pojďme naverbovat další valučišníky. Tak. Vpravo to bude chtít vylepšit zeď, tu kamenou. Na kamenou. Teďka z dřevěný, co tam máme ještě z těch palisád. OK. Tenhle zvuk nemám rád v Kingdom a v Kingdom Newlands. Tady mě zatím nějak úplně jako... Ne to? Kolikátej je den? Asi 4, nic moc. Ale je temnej měsíc a to většinou chodí velký vlny a já jsem možná měl upgradeovat... Nebo krvavý měsíc, já jsem měl upgradeovat tu naši vzítku tady. Ale hoši se budou snažit a všechno to prostřílej a vystřílej a máme tam samuraje ještě, takže jo, to je docela slušná vlna. To je dobrá vlna, utíkáme. Oj! Samuraj! Samuraj se otočil. Jo, koukám, že stále funguje. Koukám, že tady stále tak nějak jako funguje. Jak tam jdou pro ty luky? Jeden luk a všichni tam vyběhli. Tady v klidu. Stále funguje ta jedna věc, která fungovala i v rámci předchozích dílů. A to, jakmile vám zničejí tu zeď, tak ten rytíř ne, aby tam stál a bránil to. Ale on se otočí a jde pryč. Ha. Ach jo. Dobrá. Penízky potřebujeme. Nemáme. Nemáme na upgrade. Máme 3 zlatáky, to je málo. Počkej, proč jsem to nevzal? Dej to sem, ty to máš, nebo kdo to má, ty to máš. Jo, ty má, ale vidíš to, výborně. Tak, zeď upgradeujeme. A můžeme upgradeovat sídlo, mimochodem. Můžeme, ale až někdy budeme mít peníze. Tak jo. Až někdy budeme mít peníze. Nevím, my jsme to tady nezvládli jenom asi z důvodu, protože to byla fakt jako nějaká speciální vlna. Ne, nic, co je běžné. Hoši, tady lovte, sakra. Tady lovte. Máme tady nějaké jeleny. Jeleny. Máme tady jednoho jelena, pojď jelene. Jdeme. Musíme vydělávat takhle. Tady na téhle straně vůbec není farma. No výborně. Pál dál. Ještě tam máš dalšího. Pál. No výborně. No, skvěle. Zajel jsem. Tady ho dorazej. Možná.
Doraž ho! No, paráda. Tak. Ty si tady hraj. Vy máte něco, nemáte vůbec nic, takže tak. A my zase budeme šetřit, no. Tenhle ostrov je takový šetřící. Ošetření. Wow! Ninja zabíjí... What the hell? Okay. Ninja teda stojí před... Ninja stojí před zdí, zabije tam hordu démonů. A pak jakmile ho porazej, tak on udělá puf a objeví se zpátky a jezdí zase vesničan. Masakr, okay. Jsme upgradeovali tady náš hrad. Takže pravděpodobně vezmeme, pokusíme se udělat nějakýho toho, ten toho, tam toho, samuraje. A budeme mít dvě družiny a vyšleme to tady doprava. Já si tady jdu ještě naverbovat nějaký lidi. Tady by měl být tábor kousek za tím prvním portálem. Napapej se. Tam bychom mohli někoho získat. Ještě skrz teda toho pekaře asi. Je to tady, nebo to bylo vedle? Je to tady, myslím, že ne? Je to tady, okej. Okay. Ani tak blízko, jak jsem si myslel. V pořádku. Půjdeš s náma? Nebo spíš se mnou? Půjdeš se mnou. Tak, pojď se mnou. Tak, tebe si dovedeme hezky domů na porážku a... Já jsem tady, tady ani ne, ale protože oni tady už moc daleko nejdou. Ale vlevo jsem to rozšířil hezky. Takže tam máme velké lovné území teďka. Jak jste viděli, tak máme i ninju. Ninji. Máme... Ty nemáš zlato? Nemáš, okej. Okay. Tady máme jednu družinu, okej. Jo, tady máme pěkné území, kde můžou lovit ty naši lučišníci hezky v klidu a nikdo tady není, to je super. Mně přijde, že oni strašně jako utíkají ze strany na stranu, jo, že se furt přesouvají, což je také zvláštní. To dřív nedělali úplně tolik. Vždycky jeden třeba pendloval, ale tolik, že bych... A verbujeme další lučišníky. Potřebujeme jich víc a víc a víc. Možná ono, když vlevo to vystřílej, tak jdou doprava a naopak, že jo. Nevím. Potřebujeme víc lučišníků. A pak si naverbujeme samuraje, ten nám sežere zase 4 lučišníky, takže... Takže... Zautočíme na ty portály tam. Zkusíme zničit všechny. Na té straně. Tohle je docela fajn ostrov. Není špatný. Máme pekaře, takže můžeme verbovat, ale přitom lidičkové tady nejsou zas tak daleko. Horší je to s penězma trochu tady. Tady to není žádná sláva teda. Zisky jsou poměrně malé. Natrvá dlouho, než něco nazbíráme, ale... Tady jsme to vykáceli komplet všechno. Až tady k naší lodičce. Budeme muset hodně si vypomáhat asi s těma jelenama. Lákat je, to jsem nechtěl nalákat tohle. Jelena, ne démona. Se to ani nerýmuje, si to nemohli splíst s ničím. Jelen, démon. Hele, stavaři, já ti nechci radit, ale... Nechtěl bys sakra zalézt! To kladivo nebylo levný. Tyhle zdi by měly něco vydržet. Tak. Kde máme samuraje? To by mě zajímalo. Samuraje. Ninju. Kde je ninja? Ninja se skrývá někde ve stínech. Tady by mohlo být nějaké malé něco zlato. OK. Hele, zaplatíme rytíře tady. Problém je, že loď pojede doleva a... Zde tedy tak jako ty rytíře asi necháme. To je škoda.
By mě zajímalo, jestli když ta loď jede doleva, jestli když naverbuju rytíře, aby šel doprava, jestli půjde na tu loď, no nepůjde, že jo, půjde doprava. To jdou jenom ty rytíře z té strany, kde je ta loď. Dobrá, tady jsme to naverbovali. Jo, no, my nemáme zlaťáky úplně na to, abych je tam poslal, nebo máme? Máme, pošleme je tam, hele. Zlaťáky máme určitě nějaké, on mi tady někdo ještě něco dá, si myslím. Máte nějaký zlaťáky? Nemáte, ok. Hele, jak mi to dávají. Počkej. On už nechce? Ok. OK. Počkej, já nemám ale 8. Já nemám 8 zlaťáků, bych poslal jenom jednu družinu. To není dobrý. Hoši, potřebuji zlato, dělejte rychle, já vám to vrátím. 100% úrok vám dám. No, dobře. To by mohlo stačit. Dobré 8. V tom měšci. Dobré 8. Já si myslím, že to bude 8. Jeden. Jo, bylo to 9 akorát. Utok! Banzaj! Jdeme na ně. Jdeme na ně! To je družina. To je pořádná družina už tohle. Já jako správný vojevůdce pojedu v týlu. Pál! Zničte ten portál. Ale zničte i ty démony, který z něho vycházejí. Sakra. Dělejte. Oni je neničej. A proto. Mi zlaťák, ne? No, vlastně, že tam byl zlaťák, jsem o ním málem přišel. Jo, nechtěj. No, tak nic. Hoši, vy jste teda jako neefektivní samurajové. Huh! Oni to nechtěj. Chtěj, občas, ale musím se trefit nějak. Výborně. Tady to můžeme znovu vybudovat. Počkej, to stojí 8 ten portál znovu vybudovat. Já myslím, že 2. A jo, 2 stojí vlastně to v tom jako se projet asi. Myslím, že jo. Oh. To vylezla vlna na nás asi. To na nás asi vylezla vlna, to není dobré, to není dobré. Co je tohle? Jo, palo divně. To bude zajímavé. A popej se, je otázka, odkud přijde, jestli zleva či zprava. Aspoň že tak. Máte někdo nějaký zlato, než zemřete, dejte mi ho teda, než dojde k boji, tak mi ho dejte. Tak, výborně. Tady to vypadá nadějně. Mohli bychom naverbovat ninju, ať se postará o nějakou větší část. Kde mám toho prvního? To musel někde zemřít. Hele, ninja. Kde? Ale jak je kosí normálně. Ču, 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 piu, piu, piu. No, tak to z toho moc neudělal teďka teda ninja. No, vypadá, že šla velká vila tady. Nebo velká větší, ale nebo tam nikdo s maskou. No, zvláštní. Tady taky někdo utočil trošičku, ale nic extra. Dobrá, máte všechny? Počkej. To je bordel v tomhle tom. Je v tom bordel, pánové, hele, další útok. Další útok na další portál, jdeme. Šup. Tak. A jo, a my si tam půjdeme ještě naverbovat další lidičky, že? Když už tam budeme. Ideálně. A
A to zatím nebudeme dělat. Tady bude tábor za chvilku, tam naverbujeme a... Kde je ten další tady? Tady bude portál někde už, kousíček. Tady ho máme, paráda. Takže, kde jste? Hoši, pojďte, pojďte, nikdo tam není, je to prázdný, dělejte. Jim bude trvat chvíli, než tam dojdou. Jediný problém jsem pak vždycky měl vlastně později v těch, u těch delších ostrovů, že než oni tam došli, tak už byla tma a oni vlastně se setkali s těma démonama uprostřed cesty, což nebylo dobrý. Tam vlastně asi jediný způsob, jak proti tomu nějak jako nebo se na to připravit, nebo toho, nebo hrát okolo toho je posunout to své území natolik blízko tomu portálu, že se vám to nestane, že to dojdou v ten den. Ale no, to je tak jediné, co mě napadá, že by mohlo fungovat, no. Tak. Hele, teďka stíhají zabíjet ty démony, teda co vycházejí, to je super, se poučili minula. Samurajové jim pěkně vyčinili těm lučištníkům, že je nechali na pospas. A lučištníci se snaží. No, dobře, ne vždycky. OK, tady jich vychází nějak hodně už. Wow, tady vycházejí i další, OK, OK. Wow! Wow! Palte! Počkej, ne, už. Zničte to! Pojď sem. Je zajímavý, že si nebere všechno, jenom něco. Občas si vezme i zpátky. Ty typci z té první družiny odešli, sraby. A, ah, super. To je druhý portál. Noise. A, no, vás radši nebudu verbovat teďka. Hoši, jdeme. Ale lučišníci přežili, jenom samuraj nám umřel. Doufám, že to nebyl ten samuraj s... Ups, vlna. Doufám, že to nebyl samuraj z té první, z té lodě, nebo z toho prvního ostrova, nebo z toho druhého ostrova, respektive. Že to byl ten, kterýho jsme tady naverbovali, protože díky tomu můžeme mít vlastně tři samuraje na jedné straně a ne jenom dva. No, my můžeme mít i tři díky tomu, když budeme mít hermita, že jo? A jo, dobrý, byl to ten. Byl to ten. Špatný. Byl to ten, no, co jsme si ho dovezli. Šajt. Počkej, tady ještě vezmeme... Vezmeme samuraje mimochodem, tak. A vy máte určitě zlato, paráda, děkuji. Nezajímal, jestli chodí furt z téhle strany, to víš, že tady chodí. Triple kill, quadruple kill, multiple nebo pentuple kill. To už je slušný zástup. Ale úplně easy peasy, tak. Výborně. No jo, máme tady ale jenom jednoho samuraje, což znamená, že bychom tady měli naverbovat druhého. Protože... Ne, bábo, tebe nechci, sakra. A tebe jsem taky nechtěl, sakra. Počkejte, tady bordel, běžte pryč, sakra. Tady mám soukromé jednání s bankéřem. Tak, no. Vem si tohle všechno. On to nechce normálně. Hele. Nechce to už, OK. Dobrá, to by bylo asi pro dnešek vše. Já si myslím, že to stačilo, je to dlouhý až. Já nevím, jak to bude dlouhý, až to se stříhám, ale možná to bude dostatečně dlouhý na nějakou normální epizodu. Pro dnešek tedy skutečně všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Hry Kingdom Two Crowns a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Bye! Tak čau.